Hej ho lidi, vítám vás v mém úplně novém let's play na hru Legacy of Kain Soul River. Nemusíte se bát, bude určitě i let's play na ten Outlast 2, jak jsem avizoval na konci minulého let's playe. Ale teď budu natáčet na Legacy of Kain Soul River, ale budu to střídat právě s tím Outlastem, budu dva let's playe zároveň natáčet. A natačím teda ten Soul River z toho důvodu, že je česky nadabovaný, jelikož jsem ho nadaboval já a pár dalších lidí, jak jste mohli vidět v předchozím videu. Vlastně tento první part bude ve stylu předchozího videa, protože ta představovačka dabingu byla ze začátku hry, vlastně z tutoriálu, a tento part většinu toho tutoriálu zahrne, nebo spíš celý ten tutoriál a něco navíc. No. Takže tato hra je z roku 1999, je to akční adventura, která vyšla prvně na PS1, později na počítač a pak ještě na Dreamcast. Na Dreamcastu vyšla tato hra s lepšími texturami, na počítač vyšla jakoby PS1 verze, jakoby vylepšená. No a hrajeme za Raziela, který se stane takzvaným andělem smrti, jak mu řekne v intru starodávný bůh, ale to se samozřejmě dozvíte v intru. No a tuto hru mám vylepšenou, mám na ní stažený DG Voodoo Wrapper, protože bez toho DG Voodoo Wrapperu ta hra nejde natáčet, většinou v softwaru, protože hra se si přepíná vnitřně rozlišení, když je předrenderovaná cutscena, tak si to přepne na rozlišení cutsceny, což je u intra 640x480 a pak se vrátí na rozlišení hry, což mám Full HD, ale bude to skvišnuté na 4:3, jelikož na Full HD je ta hra roztažená ze 4:3, tak já to z Full HD zmenším na 4:3, aby to nebylo roztažené. No, šlo by to obejít tím, že si hru nastavím na 640x480 a tím pádem si ta hra nepřepne rozlišení na cutscenové, protože bude stejné, ale na takovém rozlišení to natáčet nebudu, takže jsem hledal řešení, jak to vůbec provoznit na natáčení, a nakonec jsem to teda přes ten DG Voodoo Wrapper vyřešil. Protože DG Voodoo Wrapper tu cutscénu převede na rozlišení hry, takže 1080p a tím pádem se to nepřepíná. No a pak mám ještě jedno vylepšení, hraju to na Xboxovém gamepadu přes Xpadr, protože na klávesnici se to velice špatně ovládá. Tak jsem si namapoval tlačítka z klávesnice na gamepad a tím pádem se mi to ovládá lépe. Dokonce jsem si dal na pravou analogovou páčku ovládání kamery doleva doprava, takže se mi to bude ovládat jako, řekněme, taková ořezaná nová akční adventura, protože nemůžete dávat nahoru dolů, ale jen doleva doprava. Jinak hra je plně přeložená bez diakritiky. Překládal jsem to celé sám, teda ten interface. A dialogy ve hře překládal Tyrdia, se kterým jsem se domluvil, že ty dialogy můžu použít na dubbing. No a je to bez diakritiky, protože hra využívá strašně blbý font. Ten font si totiž mapuje háčky nad písmena, není to, že je písmeno s háčkem přímo jako ve fontu, jako obrázek, ale ten háček je zvlášť a písmeno je zvlášť a to si namapuje na ty písmena, ale samozřejmě na anglické písmena si to mapuje a já nevím, jak to namapovat, jakoby třeba háček nad c, aby to bylo č, zatímco tam má třeba jinak ty písmena. Tak, jinak tady si vybíráte ovládání mezi gamepadem, nebo spíš ovladačem jsem to pojmenoval, a klávesnici. Tady máte nastavení klávesnice. Tady vlastně mám mapované ty tlačítka, tady vidíte tu kameru doleva doprava. To mám taky namapovaný. Samozřejmě ovladač to využívá jen DX input ovladače, takže tu budou fungovat jen ovladače, které jsou starší. Nebo DX input podporují, což jich moc není, spíš X input teď v této době jsou pouze. A když si tam připojíte Xboxový ovladač a převedete ovládání na ovladač a zapnete hru, tak se vám postava běží v kruzích, takže on sice ten ovladač jakoby řekněme funguje, ale běží vám v kruzích, takže se nikde nedostanete. Jak vidíte, tak je to takový easter egg, vidíte tu Full HD, ale ve skutečnosti to Full HD jakoby na YouTube nebude. Jakoby
16:9. Tak už jsem asi mluvil dost, takže se pustíme do hry. Ani nevím, kdy jsem začal natáčet. A takový pětiminutový úvod jsem asi měl. No to je jedno, takže se do toho, takže to zapneme. Kane je zbožňován. Klany si o něm vypravují příběhy. Jen málo kdo zná pravdu. Býval to totiž smrtelník, jako my všichni. Nicméně jeho opovržení lidmi ho přimělo vytvořit mě a mé bratry. Jsem Raziel, prvorozený z jeho poručíku. Sloužil jsem mu po tisíciletí. Byl jsem s Kainem a mými bratry u zrodu říše. Časem jsme se stali méně lidmi a více bohy. Kain se vždy změnil první a získal nový dar. Pár let po našem mistrovi následoval náš vývoj, až do doby, než jsem měl tu čest překonat svého pána. Za můj přestupek jsem si zasloužil nový druh odměny. Utrpení. Byl jenom jeden možný výsledek. Mé věčné zatracení. Já, Raziel, jsem měl trpět osudem zrádců a slabochů, věčným hořením v útrobách jezera mrtvých. Hoďte ho tam. Padání, pálení ohněm rozhaveným do běla. Ponořil jsem se do hlubin propasti. Nevýslovná bolest, nelítostné utrpení. Čas přestal existovat. Jenom tahle muka a prohloubení nenávisti k pokrytectví, které mě zatratilo do tohoto pekla. Uplynula věčnost a mé utrpení ustoupilo navracejíc se zpět ze srázu šílenství. Ten sestup mě zničil. A přesto jsem žil. Raziel, jsi hodnotný. Raziel, jsi hodnotný. Co je tohle za šílenství? Jakou ubohou podobu jsem to začal obývat? Smrt by byla uvolněním v porovnání s touhle parodií. Ty jsi nepřežil v propasti, Raziel. To já tě ušetřil před celkovým rozkladem. Raději bych si vybral zapomnění než tuhle existenci. Tahle volba není na tobě. Jsem zničen. Jsi znovu zrozený. Narození jedné z Kainových ohavností zachytává podstatu života. To je ta duše, která oživila mrtvolu, ve které jsi žil. A tohle, Raziel, je zánik Nosgothu. Není tady rovnováha. Duše mrtvých zůstávají v pasti. Nemohu je spřít na kolovrat osudu. Nemohou dokončit své osudy. Vykup se, anebo jestli to upřednostňuješ, pomsti se.
Vyřeš svůj spor s Kainem. Znič ho. A znič své bratry. Osvobodí jejich duše a nekolorat osudu znovu přijít. Použít tvou nenávist k plenění jejich duší. Mohu to učinit možným. Stáváš se mým plenitelem duší. Mým andělem smrti. Tak a hrajeme. Ještě jsem na začátku zapomněl zmínit, že za hrou stojí Crystal Dynamics, což jsou autoři Tomb Raideru posledních, nebo posledních 6 dílů, abych byl přesnější. Legends, Anniversary, Underworld, Tomb Raider 2013, Rise of the Tomb Raider a Shadow of the Tomb Raider nedělali, to už jenom dozorovali u Eidosu. Takže tak. Takže na základě těchto herních principů se dostali. Ježiš, když nic nedělám, tak dělá různá animace, zajímá. Tak se dostali až k Tomb Raideru. Tak, jak jsme viděli v intru, tak jsme byli upír. Dostali jsme křídla dřív než nás vůdce Kane, tak nás za trest hodil do propasti. Teď nevím, jak se dává, jo, do propasti. My jsme tam asi několik let padali, hodně dlouho. Pak jsme se zbudili tady v díře, kde nás probudil starodávný bůh, který má tady svá chapadla, jak vidíte. No a oživil nás a stal se z nás pohlcovač duší anděl smrti, který se chce pomstit jak Kainovi, tak svým bratrům, protože do té propasti ho hodili dva bratři. Myslím, že to byl Turel a Dumach. S Turelem se bohužel v této hře nesetkáme, protože byl vystřížen a tak ho dali do Defiance. No a teda musíme se dostat teda odsuť. Tak, jak se to dobře ovládá s tou kamerou, když mám na pravé pačce, teď nevím, kde je cesta, protože už mi tu svítí světlo, tak nevím, jak to budu zvládat. Chtěl bych se v tomto dvojpartu, protože to bude asi na dva party, jak, jako v tomhle kontinuálním průchodu, jak teď, tak dostat se za Malachiášem a zabít ho, tak uvidíme. Tak. Tyhle brány překrucují prostor. Zkracují cestu napříč velkými vzdálenostmi. Tak, jelikož v této hře, tato hra je, řekněme, open world, tak se musíte přesouvat pomocí těchto bran. Tak se budete muset přesouvat pomocí těchto bran, které aktivujete a přesunete se do oblasti, kde tu bránu taky máte otevřenou. A tato brána, kde teď jsme, je velice důležitá, protože to je takový hub pro všechny brány, sakra, jak se to opouští. Protože když zemřete, tak se přesunete do téhle sféry zelené, takové na zelenalé, ještě je pak jako reálna, v ní zatím nejsme. A když zemřete, tak se přesunete do téhle zelené a když zemřete v té zelené, tak vás ta hra hodí úplně na začátek tady dolů za starodávným bohem. No a vy jednoduše půjdete k téhle první bráně, aktivujete ji a přesunete se k nejbližší bráně tam, kde jste zemřeli. A všechno, co umřelo do té doby, všechno, co jste udělali, všechno, co jste aktivovali, to zůstane tak, jak zůstalo. Takže v této hře, když zemřete, tak ten svět zůstane tak, jak jste ho nechali po umření. Takže vlastně tady pokračujete dál. Takže to je vlastně dobré. Já jsem nikdy nezemřel jako úplně, co jsem tu hru hrál, vždycky jen do zelené sféry, maximálně jsem spadl a tam umřít je těžké, protože ti nepřátelé vás těžko zabijou. Jsi slabý, musíš jíst. Starý hlad mě opustil. Už netoužím po krvi. Změnil ses. Tvá touha po krvi byla nahrazena hlubší potřebou. Stal jsi se pohlcovačem duší. Pro udržení tvé síly musíš chytat ztracené duše z podsvětí a konzumovat duše svých nepřátel. Tak, stal se z nás pohlcovač duší, aby jsme si nabili, tam v pravém dolním rohu vidíte životy, máme je na nule, zajímavé, že? Tak si musíme naplnit těmito dušemi, můžeme si naplňovat těmito dušemi jak v reálném, tak v tomhle spektrálním světě.
No a tím si naplňujeme životy. Oni se nám ve spektrálním světě ale i naplňují sami, ale teď ne, aby jsme právě jsme zkusili pohltit duši. Tady se nám objeví cutscena, když se zkusím přiblížit k té zábraně, tak to udělám. Ještě se toho musíš hodně naučit, Razieri. Až budeš připraven, tak bariéra zmizí. Tak, no tak teda pohltíme pár duší. Si pod to stoupnu. Nějak to minulo. Tak, teď už to půjde po jednom pěkně. Už máme hodně. Dobrý. Bariéra zmizela, teď nás hra naučí skákat. Můžeme skočit jednou. Můžeme skočit jednou. Pořád jsme se nedostali k tomu zajímavému. Můžeme skočit, když se skloníme a zmačkneme skok, tak skočíme výš, což se mi líbí, že není double jump, ale takový vysoký jump. Ačkoliv jsou tvá křídla zničená, tak nejsou bezúčelná. Až skočíš, tak je chyť a oni tě přenesou přes roky. Jinak jak Raziela, tak starodávného boha dabuju já. Musel jsem teda hodně změnit hlas u toho starodávného boha, bych nešel moc poznat, snad nejdu poznat. Teda já sebe poznám, ale záleží, jak lidi mě poznají, že? Co je tohle za hrbolaté ubožáky? Sluhagové, mrchožrouti z podsvětí, jejich neskrotný hlad vyžaduje nespočet duší. Duchové, kteří nikdy nenaleznou svůj odpočinek. Tak tu máme nepřátele, kteří jsou ve spektrální sféře, ty zabijeme, vlastně můžeme, no tak, jeden mrtvej, no a soubojový systém tu funguje tak, v té spektrální, že můžeme zaměřit nepřátele, chodit kolem něj a bojovat. Můžeme i bez zaměření chodit, jak vidíte, tak teď chodím normálně, můžeme, když utíká, tak chodíme rychleji, samozřejmě bez zaměření. Tak teď se ho natáhneme a hotové. Tak. Dostáváme se dál, teď už se dostáváme na povrch, tady nad podsvětí, to je zajímavé říct, z podsvětí se dostáváme, tak. Tyto portály jsou tvým spojením mezi spektrální a materiální sférou. Z jejich pomocí můžeš nahromadit hmotu a zhmotníš se ve fyzickém světě. Nicméně to má háček. Nejprve musí být tvá síla plná. Nepotřebuješ žádné spojení pro návrat do této roviny. Své fyzické tělo můžeš opustit kdykoliv. Tak, tady máme portál, nebo spíš, já nevím, já jsem teď neposlouchal, co jsem to říkal. Tady máme prostě místo, na kterém se můžeme přesunout do reálného světa. Udržuj si svou sílu, aby si prodloužil svůj pobyt ve fyzickém světě. Jestliže nebudeš jíst, anebo budeš hodně zraněn, tak se tvé křehké tělo rozplyne. Ano, to nechceme určitě, aby se rozplynulo naše tělo. Jsi ještě mladý, Razieli. Stále máš mnoho svých upířích slabostí. I když už potopení do vody není smrtelné, tak způsobí rozpuštění tvého fyzického těla a donutí tě vrátit se do duchovního světa. Měl bys vědět, že ve spektrální sféře nemá voda svou hustotu a nenadnáší. Stává se tak řídkou jako vzduch. Ano, budu se snažit nespadnout do vody, i když jsem se dotkl nohama asi. Tak tu máme dveře. A pro otevření, mám to dobře přeloženo, pozor. Co je to za stvůry? Nepoznáváš je? To jsou děti tvého bratra, Dumaha. To není možné. Tyhle odporné sepie nemohou být příbuzní naší hrdé krve. Myslíš, že se kvůli tobě zastavil čas, Razieli? Hodně se to změnilo od doby, co jsi opustil svět lidí.
To už bylo dávno, co jsem opustil svět lidí. Znám slabosti mých nepřátel, trpí stejně jako já. Fyzická zranění jsou pomíjivá. Upíří nesmrtelné tělo nestačí pouze rozetnout. Na upíry platí jenom taková zranění, jako je nabodnutí nebo zapálení. Voda je spálí jako kyselina a zelenáči jsou pustošeni dotykem slunečních paprsků. Měl bych upravit svou taktiku tak, abych se přizpůsobil mým nepřátelům. Tak pojďte. Tak, tady je docela zajímavý soubojový systém v reálném světě. On je vlastně stejný jak v tom duchovním, ale je tu rozdíl, sakra, tak, že po zabití nepřítele ho musíte ještě... Šest fůr, které nespoutaně vyletí ze jejich těla, rychle misí do spektrální sféry. Rychleji v tání razjeli, nebo budeš přinucen i následovat. Já to vysvětlím teda hned, až je zabiju. Tak. Ho taky hodím do vody. Tak. A tak. Duše. Žádné duše, tak nic. No, takže vysvětlím to. Takže soubojový systém funguje tak, že normálním bojem ho toho upíra oslabíte, no a pak ho musíte buď hodit do vody, nabodnout na něco ostrého, to znamená tady na ten přibitý kolík, anebo nějakou zbraní, kterou najdete ve hře, anebo ho hodit do slunečního paprsku nějakého, třeba tady, nebo ho zapalit pochodní, nebo tam tady jsou v této hře i různé ohniště a do něho taky můžete hodit, takže jenom tak jdou zabít nepřátelé, jiným způsobem ho nezabijete. No a až ho zabijete, tak můžete vysát duši. Ale když mu duši vysajete, tak nepřítel se za nějakou dobu vrátí na stejné místo. To znamená, že vám doporučuji nevysávat duše v této hře, nebo vysávat je co nejmíň, protože když je vysajete, tak se nepřítel respavne do té oblasti. A zase když nebudete vysávat duše, tak se vám budou postupně životy ubírat, jak vidíte v pravém dolním rohu, tak se mi postupně ubývají. A což taky není docela příjemné, takže je dobré některé nepřátelé je dobré nevysávat ze všech nepřátel duši, jen z některých. Nebo třeba do téhle oblasti už se nikdy ve hře nevrátím, tady jsem je mohl vysat, protože už se tu nikdy nevrátím. Ale teď, když jsem nevysal, tak ti nepřátelé zůstanou na dně toho, té vody navždy a už se tady nikdy neobjeví. Tak, to jsem snad vysvětlil jasně. Tvé fyzické dovednosti překonají ty, které jsi měl za života. Dokonce i robustní překážky mohou být hravě odstraněny. Tak, tady v této oblasti je jedna taková zajímavá věc, a to, že když se přesunu teď do duchovní sféry, dám si životy. No. Tak tady byla poslední věc, co jsem daboval, protože tady jsem našel prostě pasáž, ve kterém, když jste v téhle sféře a dotknete se, nebo budete se snažit přesunout tento kvádr, tak se objeví hláška a ta nebyla nadabovaná. To jsem na poslední chvíli musel dabovat už před vydáním, takže tu vidíte, já jsem to musel trochu zrychlit. Tvé úsilí je marné, rozjeli. V duchovním světě jsou takové věci jenom stíny. No. Já jsem to psal zrychlit tu hlášku, protože jsem nezvládl tak rychle mluvit. Tak, teď se teda vrátíme a přesuneme se do reálného světa. Tak, teď tu bednu přesunu tedy. Tak, můžeme pro strčení, když půjdeme rovně. No, dobře, tak počkat. Půjdeme rovně a jenom zmáčknu, tak to posunete a nedotkne se toho kvádru, tomu budu nazývat kostka kvádr. Když podržíme A, tak to můžeme posouvat vlastně asi stejnou rychlostí, bych řekl, protože nevidím jako změnu, že by to nějak rychleji. Tak, teď jsme to přesunuli tady, tady vidíme, že máme vchod dál, takže můžeme jít dál. Tak, jdeme. Tady máme další dveře, myslím. Tady jsem vlastně někde končil ten gameplay a pak jsem byl gameplay, kde byl Kane. Můj bože!
Svatyně klanů je v troskách. Za těmito zdmi stojí sloupy Nosgothu, sídlo Kainově říše. Jak poníženě se teď jeví, rozpadlá v prach ze své někdejší velkoleposti. A přesto jsem zde zrovna povstal. V době mezi mou popravou a vzmrtvým stáním patrně uběhla staletí. Tento svět je zničen zkázou. Země se krčí před morem Kainovi, příživnické říše. Osud tohoto světa byl přestanoven v jediném okamžiku samotářem. Neochotný udělat ze sebe mučedníka, aby nastolil Nosgothu rovnováhu. Kain odsoudil Nosgoth k chátrání, které tu vidíš, a v ten moment začal rozklad. Nyní už je téměř dokončen. Nosgoth balancuje a pokají zroucení, jeho křehká rovnováha nemůže vydržet. Tak ještě zajdeme ke dveřím. Dveře svatyně jsou nepohyblivé, buď jsou zatarasené zevnitř, nebo zrezly. Budu potřebovat najít jiný vstup. Jinak velká výhoda v této hře je, že všechny dialogy, všechen dubbing je v cutscénách. Mimo cutscény se v téhle hře nemluví, což znamená, že můžu natáčet na to let's play třeba, že? Protože můžu mluvit mimo cutscény a nic se nestane. Tak, tady máme nepřátele. Tak, to nabodnu. Tady tato, to je nevýhoda, že tato oblast, do té se budu často vracet. Takže bych měl nechat nepřátele mrtvé. Tady máme na boku, ale toho myslím, že lze obejít. A už se na mě dívá. Tak. Z něho si teda vysaju duši. Tak. Pak jenom jedno, tady budu zabíjet. Tady je docela důležité. Plížení. Budu se teda za ním plížit. Nebo počkat. No, to je myšleno tak, ne? Počkat. Jak je myšleno to plížení? Počkat. Jo, takhle. Tak a... Ha, je po něm. Tak necháme ho tu teda zhnít. Tak, tady máme první portál. První safe, jakoby. Že tady se dostaneme, když zemřeme. Nedostaneme přímo tady, ale můžeme se tu přesunout pak na začátku. Tak... Jinak budu se snažit zabít nepřátele co nejméně, abych nezdržoval, tady přesto můžu mluvit, je to přece jen další portál a nemluví se tady. Tak, vlastně to je ten nejdůležitější portál, tady se fakt budu vracet nejčastěji, tady máme začátek hry, tady se pak dostaneme a tak. Tak, je důležité si hru často ukládat, protože vám může spadnout nečekaně, tak si tu napíšeme začátek, intro. Aby jsme v tom měli přehled, tak jinak když zmačnete Escape tak a pak zase dáte Escape znovu, tak se vám začne hudba přehrávat od začátku, jak třeba teď. Jak jsem říkal, budu zabíjet nepřátel co nejmíň, takže budu většinu nepřátel přeskakovat, abych nezdržoval moc. Ono se to v této hře dělá, jak vidíte ty gameplay a let's play, tak většina nepřátel se přeskáče, protože je to zbytečné zabíjet, když se respawnou. Aspoň tohle zůstalo stejné. Nekonečné víření víru propasti. Má hrobka a místo mého znovuzrození. Ačkoliv se většina Nosgothské krajiny změnila, tak se můžu orientovat podle těchto útesů. Teritorium mého klanu bylo směrem na západ. Toužím vidět, jak si moji potomci vedli během stovek let mé nepřítomnosti. Tak, tak tady skočíme. Když spadnete, tak se objevíte na začátku, což je docela nevýhoda, že? Protože plavat nemůžeme. Plavat zatím neumíme. Nebo spíš se rozpadneme do spektrální sféry. Tak to můžu přeskočit, do téhle oblasti se ale stejně nikdy nevrátím, takže bych ho mohl i zabít, že? Ale nebudeme se zdržovat zbytečnými kýlama. Tak tady musím... Oh.
Tak tyhle zabít musím, protože mi zavřeli bránu. Tak. Toho nechám zabitého, toho druhého si vychutnám. Tak, vysaju teda jenom jednu duši. Pojď. Tak. Abych měl zbraň, že? Abych měl čím zabíjet. Protože to je nejdůležitější mít takovou zbraň, abyste mohli zabíjet. Bez té zbraně musíte hledat prostě třeba tady to ohniště, do kterého hodíte toho nepřítele, jinak se oživí. Úplně zpustošené. Můj kdysi pyšný rod byl z tohoto světa setřen jako lejno z boty. Vím, kdo tohle udělal. Tak pojďte, tu jsou další dva nepřátelé, myslím. Tu je můžu přeskočit, ale... Ale zkusím teda s nima ještě bojovat, když už to máme takhle nastavené. Tak vemu tady upalovací torčku. Schoř v pekle. Děkuji. Tak, to můžeme hodit. Vemu další torčku na budoucí zabíjení. Nebudu vysávat. I když už se tu vracet nebudu, tohle tak. Tak, tady máme další save, docela blízko od toho předchozího, že ano? Tak. Tak, dobrý. Uložím. Kde nejlépe uložit, že? Než na... řekněme v pofiderním save pointu. I když tato točka, nebo spíš tato pochodeň má jednu nevýhodu, můžu s ní zabít pouze jednoho upíra. Pak zhasne a už je nemůžu zabíjet, samozřejmě. Sice budu mít klacek, ale k čemu, když má stejný damage jako pařáty. Stejné poškození, už anglikanizuju prostě torch, damage, bože, to nechci skončit. Potřebuju životy, kámo. A teď se zase rozpadne, teď se tu objeví za nějakou dobu, ale je tu nová torčka, nová pochodeň. Tak, mám životy, takže teď už přeskáču zbytek. Naschledanou. Za dveře za mnou nemůžou, jelikož se automaticky zavírají a otvírat neumí, nepřátelé. To zabiju, jelikož ten mě tu bude otravovat. Ten mě tu bude otravovat. Aha, to můžu házet. U tady manipulace s dveřmi nebo s něčím. Počkat, to byla pochodeň? Pochodně všude, ale pak ne, já už se tu vracet nebudu, tak to je jedno. Tak. Máme rozpadlé. Počkat. Máme tady nabodávatko. Tak, to se hodí. Ne, prosím! Nepoznávám tato zničená těla se staženou kůží. Jejich pach je upíří, ale ohledávají mrtvolu své oběti jako psi. Tak, to jsou... To nejsou upíři, to jsou nějací mutantní upíři. Tak je radši obejdeme, aby se z nás nestal stejný mutant, i když my jsme asi větší mutant. Dle našeho zevření. Ten mě nezabije.
Tak, když ho nezabijeme, tak ostatní nás taky nebudou zabíjet, předpokládám. Tato kostnice nese neomylný symbol klanu Malachiáše. Do jakých hlubin klesla naše dynastie? Jsou-li tito vykradači hrobu potomci mého urozeného bratra? To byla tak znehodnocena, aby verbovala nové upíry z vysušených mrtvol zde pohřbených? Tak, to, co jste viděli, to byl člověk, ale na nás útočil, což nechápu, protože když nezabijete jediného člověka ve hře, tak ti lidi taky na vás nebudou útočit, ale ten na mě útočil z nějakého důvodu. Jak jsem to testoval, tak jsem právě na někoho neútočil a oni taky na mě neútočili. Pak to je jedna oblast, co se jmenuje Lidská citadela, myslím. A v této oblasti tu je jeden upír. Kde je? Nevidím ho, možná pod tou krabici. No, Lidská citadela se jmenuje ta oblast a v té Lidské citadele jsou lidi. A když žádného člověka ve hře nezabijete, tak se vám pokloní a když zabijete byť jen jedno, tak na vás budou útočit a civilisti vás budou opovrhovat. Takže nevím, proč tenhle na mě útočil, protože za celou hru jsem na někoho nezaútočil. Můj bratr Malachiáš byl vytvořen jako poslední a proto získal nejubožejší část Kainova daru. Ačkoliv byl nesmrtelný, tak jeho slabá duše nemohla živit tělo, které si ponechalo mnoho svých dřívějších lidských slabostí. Zdá se, že tahle slabost přešla na jeho potomky. Jejich křehká kůže bídně potlačovala zásadní rozklad. Ano, ano, potlačovala zásadní, počkej, mám málo životu, potřeboval bych někoho zabít. Tak, tebe potřebuji zabít, mám málo životů. Hop, už mám trochu víc. Tak. Dobrý den. Hop. No jdi. Tak Malachiáš až vypadal trochu vypaseně, tlustý. Snad nebude tak vypadat i teď. Safe. Tak máme safe a tady bych možná i skončil tento part. Tak, takže jo, budeme asi pokračovat v druhém příštím partu. Jak jsem říkal, tak na jedno sezení plánu se dostat k Malachiášovi, takže v druhém partu se k němu snad určitě dostanu. Takže tak, takže to by bylo pro tento part už úplně všechno a v příštím partu čau.